Týden, dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci Ministerstva zdravotnictví z Ústřední vojenské nemocnice na téma bezpečí pacientů v nemocnicích. Tématem tiskové konference bude představení aktivit Ministerstva zdravotnictví v oblasti zajištění bezpečnosti pacientů a příkladu dobré praxe ze strany nemocnic. V rámci tiskové konference proběhne mimo jiné ukázka bezpečného podání léků na pacientském pokoji. Tiskové konference se účastní pan Roman Primula, náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči. Dobrý den. Pan náměstek Radek Policar, náměstek ministra zdravotnictví pro legislativu a právo. Dobrý den. A paní Lenka Gutová, náměstkyně ředitele Ústřední vojenské nemocnice pro nelékařské profese a řízení kvality zdravotní péče. Dobrý den. Já bych teď s dovolením předal slovo panu náměstku Policarovi, aby zahájil vlastně celou tu tiskovou konferenci s tím příspěvkem. Děkuji. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych především rád poděkoval Ústřední vojenské nemocnici, že nám umožnila uskutečnit zde tu tiskovou konferenci. My jsme nevybrali Ústřední vojenskou nemocnici, protože bychom neměli žádné prostory na ministerstvu, ale protože nám přišlo dobré ukázat vám právě ty aktivity konkrétně v praxi a o tom, o čem dneska budeme mluvit, to dělá Ústřední vojenská nemocnice dlouhodobě velmi dobře, je naprosto vzorovým pracovištěm a je tedy z tohoto pohledu naprosto ilustrativní, že jsme tedy dnes tady a také to, že Ministerstvo zdravotnictví dělá tiskovou konferenci na půdě UVN důkazem, jedním konkrétním důkazem dlouhodobé dobré spolupráce mezi Ministerstvem zdravotnictví a Ministerstvem obrany, za kterou bych rád velmi poděkoval. To téma dnešní konference je den, který nastane za tři dny v pondělí 17. září, které některé státy začaly připomínat jako Den bezpečí pacientů. Tenhle ten den je vlastně jakousi reakcí na to, že prostředí zdravotnických zařízení není nutně úplně vždy nejbezpečnější. Není to samozřejmě žádná plánovaná záležitost, ale když si představíte prostředí nemocnice, tak přivezou akutního pacienta, ti lékaři ho neznají, není to nějaký dlouhodobý pacient, ostatní zdravotničtí pracovníci, kteří se střídají ve směnách, potkávají nějaké nové tváře a není to prostě pro ně nějaká jako informace, tohle je tento člověk s těmito zdravotními problémy, musí si ty informace předat, musí vždycky najít toho správného pacienta. Jsou tady různé léky a chemické látky, které jedním pacientům pomohou, ale nesprávnému pacientovi nebo třeba v nesprávné koncentraci mohou ublížit až usmrtit člověka. Jsou tady často složité zdravotnické přístroje, se kterými musí člověk umět velmi dobře pracovat a musí umět dělat dobře ty zákroky a zase u správného pacienta. Dělají se tady závažné zásahy do tělesné integrity. To prostředí je prostředí, v kterém se pohybují často pacienti oslabení, ať v důsledku své primární nemoci, nebo v důsledku toho, že se třeba po operaci, nebo protože berou nějaké léky a je třeba o ně dobře pečovat, aby se jim něco nestalo. Bohužel těch rizik, které se v nemocnici vyskytují neplánovaně, ale protože prostě taková je realita, je celá řada. A už nějaký čas, už několik desítek let, existuje takové celosvětové hnutí, které se snaží právě si vytipovat ta riziková místa v rámci provozu zdravotnických zařízení a činit vůči nim opatření. Ta opatření jsou různého charakteru, jsou to pomůcky k správné identifikaci pacienta, pomůcky k tomu, aby byl zákrok proveden na správném místě pacienta. Asi si všichni vzpomenete na to, že občas dochází prostě k tomu, že se odoperuje orgán na jiné straně, jako to může být u ledvin, nebo je to zákrok, který se může dít na nesprávném prsu, prostě tam, kde taková záměna je jaksi velmi jednoduchá, když se někdo přehlédne. Proto je potřeba dělat celá konkrétní kroky k zabránění tomu. V pacient, který je oslabený, snáze může podlehnout nebo negativně reagovat na nějakou infekci, která se může v nemocnici vyskytovat. Těch opatření je tedy jaksi celá řada a pan náměstek Primula o nich bude za chvíli zcela konkrétně hovořit. My si velmi dobře uvědomujeme, že pokud se stane takováto nějaká odvratitelná událost pacientovi, tak je to negativní pro pacienta, je to negativní pro toho poskytovatele zdravotních služeb a taky to nepochybně prodražuje celý systém poskytování zdravotní péče. A proto je správné, jak si uvažovat o těch opatřeních zcela konkrétních a zavádět je, abychom předešli tomu, že budou takto negativně ovlivněni pacient, poskytovatel i zdravotnický systém.
Ministerstvo zdravotnictví dělá celou řadu aktivit v této oblasti. K těm nejdůležitějším nepochybně patří to, že snažíme podpořit to, aby spolu ti poskytovatelé, hlavně nemocnice, protože tam to prostředí je o něco ještě nebezpečnější než ambulanci praktického lékaře, spolu komunikovali, bavili se o tom, kde k těm problémům konkrétně dochází, jaká opatření činí, jaké si mají zkušenosti, co ještě lepšího mohou v těchto oblastech udělat. To znamená, jaké si sdílení příkladů dobré praxe. Ministerstvo zdravotnictví také ví, že ve chvíli, kdy pacienti uvidí, že se dějí zcela konkrétní opatření právě k zabránění těchto událostí, tak to má potenciál zvýšit důvěru pacientů v ten zdravotnický systém a v poskytování zdravotních služeb v konkrétním zdravotnickém zařízení. Ministerstvo zdravotnictví již před pár lety vydalo něco, čemu říkáme rezortní bezpečnostní cíle, což je řekněme popis těch vůbec nejdůležitějších oblastí, ve kterých je právě potřeba ta opatření, protože jednak je těch potenciálních rizik hodně v té oblasti, anebo jsou mají dosáhnout jako závažné dopady. Také podporujeme projekt nemocnic podporujících zdraví. To jsou věci, o kterých za chvíli tedy pohovoří pana náměstek Primula. Já bych také rád řekl, že je velmi důležité, a je to jeden z důvodů této tiskové konference, aby pacienti vnímali, že tato rizika se v nemocnicích vyskytují a svým aktivním přístupem si pomohli předejít těm událostem. Když si pacient všimne, že k němu přichází zdravotník, aby u něho provedl nějaký zákrok, může být podání léku klidně, a nepodíval se na jeho identifikační náramek, tak je úplně perfektní, když pacient na to zareaguje a řekne pane doktore, sestřičko, ale vy jste se nepodívali, jestli já jsem ten správný pacient, kterému máte podat ten lék. Takže i tahle ta aktivní role pacienta, pokud toho je schopen vzhledem k jeho aktuálnímu zdravotnímu stavu, je velmi důležitá. Je potřeba, aby pacienti si uvědomili, že opravdu v té nemocnici může k takovým událostem docházet, že ty nemocnice činí kroky proti tomu, aby k ním nedocházelo, ale zároveň jeho pomoc v tom je něčím velmi podstatným a něčím, co může napomoci právě k tomu, aby se předešlo takovým problémům. A poprosím další slide. Statistiky Světové zdravotnické organizace, které jsou v tomto asi fakt docela dobré, protože to podporují i různé národní statistiky, nám ukazují, že k takovéto nežádoucí události dojde u 1 z 10 pacientů a ty celosvětové náklady jsou odhadovány na 42 miliard amerických dolarů ročně. Když vidíme, že to postihne 10% všech pacientů a ty náklady jsou takové, jsou to nepochybně dva velmi dobré důvody pro to, aby se v této oblasti zcela organizovaně něco dělalo a aby ministerstvo i poskytovatelé zdravotnictví se snažili napomoci tomu, aby se právě předcházelo k těmto problémům. 17. září jako den bezpečí pacienta je něco, s čím před pár lety přišly některé vyspělé státy, které právě se snaží pomoci i mezinárodní spolupráci v této oblasti hledání těch rizikových míst a nalezání těch správných opatření proti nim. Česká republika se letos připojila takzvané Tokijské deklaraci o bezpečí pacientů a jedním ze závazků právě této oblasti je i vzít to 17. září jako ten symbolický den, kdy se snažíme všem připomenout, zdravotníkům i pacientům, o tom, že toto je oblast, ve které je třeba dělat kroky, jsou to potenciální nebezpečí a nemocnice by tady měly hledat právě v kterých oblastech mohou dělat ještě nějaká lepší opatření. Je třeba říct, že to mohou být jak velká opatření, tak někdy jako relativně drobné projekty. Musím říct, že když to vidíme, co konkrétní nemocnice dělají, tak to často není jen to, že převezmou se ze zahraničí nějaký standardní protokol nebo nějaký standardní postup, ale i díky své znalosti poskytování zdravotní péče, problémů v té oblasti, díky svým znalostem a kreativitě vymyslí sami něco. V České republice se pořádají konference i soutěže v této oblasti a je to vždycky úžasné vidět ten entuziasmus zdravotníků a tu jejich kreativitu v tom, všem ještě, jak si můžeme pomoci. A pak je opravdu na místě ty informace šířit, aby ostatní nemocnice se z toho poučili a zavedli taková opatření taky. Já musím říct, že řekněme, já si oslavám do připomenutí 17. září jako nebezpečí pacientů, je takovým letošním jakýmsi vyvrcholením těch kroků v této oblasti, které z České republiky dělají opravdu jako jednoho ze světových lídrů podporujících opatření v oblasti bezpečí pacientů a rádi to tady připomínáme. Děkuji. Děkuji pane náměstku za příspěvek a poprosím pana náměstka Primulu další příspěvek.
Děkuji, dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych navázal na pana náměstka Policara, trochu bych se detailněji věnoval těm konkrétním problémům, které samozřejmě v této oblasti jsou, a zejména oblastem, kdy Ministerstvo zdravotnictví se snaží celý tento systém koordinovat, protože bezpečí pacienta je pro nás samozřejmě alfa a omegou a ono je velice úzce napojeno na kvalitu poskytování péče jako takové. To znamená, my tady máme celou řadu různých akreditačních systémů. Ty systémy se snaží v podstatě akreditovat kvalitu toho zařízení, ale kvalita je svým způsobem stupněm bezpečí pro pacienta, který tu danou nemocnici navštěvuje. My máme v systému zaveden dvojí model v podstatě monitorování a kontroly kvality. Ten jeden je interním systémem, kdy se snažíme, aby každé to zdravotnické zařízení vycházelo z těch již předem zmíněných rezortních bezpečnostních cílů. Já se k ním potom vrátím a trochu podrobněji se budu jednomu každému z nich věnovat. Ten interní systém kvality je v podstatě povinný, to znamená, ta nemocnice se mu musí podrobit, ale tak, jak si to vnitřně nastaví, to už je vlastně úlohou té konkrétní nemocnice a cíl je jednoduchý. Zamezit co možná v maximální míře možnému poškození pacienta. Pak tady je systém, který je externí, který už je dobrovolný, kdy ta daná nemocnice si může zvolit v podstatě jakýsi audit problémů, které u ní mohou být. A ten systém externích auditorů, ten je také poměrně jasně propracovaný v celé řadě zemí, je to i mezinárodní model, který je možno aplikovat, a ta nemocnice potom dostává víceméně certifikát, který platí po dobu 3 let, a na základě toho certifikátu je možno říci, že ta nemocnice splňuje parametry, aby pacienti v ní nebyli ohroženi. Jak už pan náměstek říkal, ono to nejde samozřejmě řešit beze zbytku, ty problémy nepochybně nastat mohou, ale je to snaha minimalizovat tento problém, protože samozřejmě čím je komplexnější péče, čím je komplexnější zdravotnické zařízení, tím je větší riziko chyb a různých selhání. Pokud se mám věnovat bezpečnostním rezortním cílům, tak těch je samozřejmě celá řada, jejich 8, možná není nutné se věnovat jednomu každému z nich, ale kdybych namátkou vybral několik, což je třeba bezpečná identifikace pacienta, tak tady je zcela zřejmé, že my chceme mít poměrně jasnou míru právní bezpečnosti v tom, že ošetřujeme skutečně toho, koho si myslíme, že ošetřujeme. Ty modely, jakým způsobem označovat pacienta, jsou různé a je logické, že čím vlastně kvalitnější označení je a je menší riziko, že se to opatření třeba setře, nebo když se to psalo nějakým fixem, a ukazuje se, že ten systém běžný i v civilním životě na různých koncertech se ukazuje jako nejbezpečnější, to znamená ty různé náramky, které samozřejmě vedou k tomu, že naprosto přesně víme, o koho se jedná, a nemůže tam dojít k záměně pacienta potom. Další záležitost, otázka bezpečnosti při užívání léčebných přípravků, tady je jednoznačně dobrá i dvojí kontrola, abychom neaplikovali preparát, který v podstatě není určen tomu dotyčnému pacientovi. Druhá záležitost vyplývá i z dávkování, abychom použili adekvátní dávkování u toho konkrétního pacienta. Otázka prevence záměn pacientů a zejména pokud je to operační zákrok, který je na párových orgánech nebo který je levý nebo pravý, tak tam musí být jednoznačná identifikace, na které straně tento zákrok musí být proveden. A i v České republice jsme měli dokumenty o tom, že ne vždy se to podařilo, to znamená jednoznačně nastaven systém tak, aby k tomuto problému nemohlo dojít. Jeden z nejvýraznějších bezpečnostních cílů rezortu je prevence pádů. Ono to zní možná trochu až neuvěřitelně jednoduše, nicméně pády jsou opravdu určitou metlou ve zdravotnických zařízeních, protože ten pacient je omezen pohybově, může být i do určité míry oblouzen po nějakém zákroku, který byl proveden, může být zmaten a samozřejmě ve všech těchto případech může dojít k pádu a ten pád může vést ke zranění, které samozřejmě potom si vyžádá nejen další náklady, ale samozřejmě poměrně značným dopadem na zdraví toho pacienta.
Co se týká dalších problémů, tak je to otázka třeba hygieny rukou, o tom se zmíním ještě u těch ambulantních zařízení, otázka komunikace, bezpečného předávání pacientů a další velice důležitá věc, kterou se snažíme sledovat a která je zejména pod drobnohledem v těch jednotlivých zdravotnických zařízení, to je prevence dekubitů. My logicky, pokud máme chronické pacienty, tak musíme sledovat tento problém, protože dekubity mohou vznikat velice rychle a neuvěřitelně dlouhou dobu se potom hojí. To znamená, je snaha u rizikových pacientů zavádět taková opatření, která dekubity v podstatě preventují a snaží se o takovou hospitalizaci toho člověka, včetně speciálních lůžek antidekubitárních, kdy se změnou tlaku vlastně na podkožku vyhneme tomu, že tam dojde k dlouhodobému útlaku a v podstatě špatnému krvenému zásobení a následně vývoji tohoto nežádoucího efektu. Co se týká dalších aktivit ministerstva, tak my jsme se velice ochotně připojili, a prosím další slide, k programu, který tady je iniciován Světovou zdravotnickou organizací, to znamená program nemocnic podporujících zdraví, takzvaný HPH, což je program víceméně Health Promoting Hospitals and Health Services, to znamená, je to program, který se snaží vlastně podpořit bezpečí pacientů v těch jednotlivých nemocnicích, ale zároveň je to program, který se snaží vlastně zavést určité standardy v jednotlivých nemocničních zařízeních i do organizační struktury, tak, aby tady byl nastaven systém, který zabezpečuje nejen zlepšení zdraví jednotlivých pacientů, ale dokonce je to program, který myslí i na zaměstnance, na personál, aby tady byla adekvátní úroveň zabezpečení zdraví i v podstatě personálu. Pak je to otázka celkově vlivu na nemocniční prostředí, snaha vytvářet příznivé, přívětivé nemocniční prostředí, protože se ukazuje opakovaně, že ne vždy to onemocnění je čistě zdravotnického rázu nebo čistě somatického rázu, to znamená, je postižena jenom ta tělesná stránka, ale je to onemocnění, které je komplexnější, to znamená psychosomatické a skutečně záleží na tom, v jakém prostředí ten pacient se nachází. Cílem toho projektu je navázání určité aktivní spolupráce s obyvatelstvem, s občany, abychom věděli, jaká je jejich percepce toho pobytu v daném zdravotnickém zařízení a na základě tohoto snaha to zařízení kultivovat postupně. Co se týká České republiky, tak do tohoto projektu se zapojilo 12 nemocnic a to je jeden z důvodů, proč jsme na půdě Ústřední vojenské nemocnice, protože já za chvíli předám slovo paní kolegyni Kutové, která nám řekne, co si o tom, jak tato nemocnice v tomto projektu funguje a nepochybně má celou řadu úspěchů. Já na závěr toho svého antré, protože tady nebudu prezentovat všechny nemocnice, které jsou v tom systému, to je samozřejmě dostupné, bych se zmínil ještě o nějakých dalších aktivitách, které Ministerstvo zdravotnictví v této oblasti koná. Myslím si, že jedna z nejdůležitějších je vytištění jakéhosi rádce pacienta, to není výmysl České republiky, není to výmysl Ministerstva zdravotnictví, je to celosvětový přístup, kdy se snažíme vlastně informovat naše pacienty, aby se byli schopni orientovat v systému českého zdravotnictví. Ten rádce pacienta zpravidla bývá ve více jazycích, tak to je zase v mnoha národech akceptováno, protože zejména pro ty cizince, kteří se sem dostávají a jsou exponováni systému poprvé, tak aby se uměli skutečně alespoň minimálně orientovat. Další projekt je projekt bezpečnosti a spokojenosti pacientů, kdy v online dotazníku se má možnost pacient vyjádřit, jestli byl spokojen s péčí v tom daném zdravotnickém zařízení a ono vždycky v tom víceméně anonymním přístupu se dozvíte víc informací než v nějakých podepsaných sděleních, protože buď tato jsou velmi polární, nebo ten jedinec se bojí podepsat a nechce říct vlastně, co se tam dozvěděl. To znamená, anonymní dotazníky nepochybně vedou k tomu, že si uděláme určitý obrázek. Je třeba říci, že není nutné brát jeden každý dotazník a jeho názor, ale spíše je to taková průřezová záležitost.
abychom na základě spíše většinového názoru si udělali obrázek, co se v té nemocnici děje nebo neděje. Pak tady máme portál kvality a bezpečí na webu Ministerstva zdravotnictví, který není jenom pro odbornou veřejnost, ale i pro veřejnost laickou a pro pacienty, takže tady zase mají pacienti schopnost nebo příležitost získat informace, aby se vyznali v tom systému hodnocení a co vlastně Ministerstvo zdravotnictví v této oblasti sleduje. V neposlední řadě bych zmínil program tzv. Nekuřáckých nemocnic, který vycházel nejen z bezpečí a kvality, ale byla tady snaha skutečně minimalizovat tento nežádoucí jev. Myslím si, že ten projekt se zase podařil a v podstatě napomohl tomu, že se nám podařilo přijmout takzvaný nekuřácký zákon, který samozřejmě není jenom zákonem proti kouření, ale proti alkoholu a dalším toxikomaniím, ale byl to zákon, který jednoznačně v tuhle chvíli nese pozitivní výsledky a myslím si, že se tady povedl krok skutečně správným směrem. Potom bych snad ještě zmínil systém hlášení nežádoucích událostí prostřednictvím Ústavu pro zdravotnické informace a statistiku, protože my máme zájem vědět, co se v daných nemocnicích děje. Není zájem naopak o to, abychom ty, kteří hlásí, nějakým dramatickým způsobem sankcionovali, protože si musíme uvědomit, že právě nějaké drakonické sankce vedou k tomu, že se to potom začne zamlčovat a vy se tu informaci nedozvíte. To znamená, je to systém otevřený, abychom si udělali přehled, co se skutečně může stát a apelujeme potom na ta zařízení, aby se to příště už eventuálně nestávalo a v neposlední řadě i v této oblasti vítáme zapojení dobrovolníků, protože tady je možnost samozřejmě v tom systému působit zase na pacienty lépe, pomáhat i v některých úkonech, kde kapacita klasických profesionálních zdravotníků nestačí a v podstatě minimalizovat riziko některých problémů, včetně ku příkladu těch pádů. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane náměstku, a poslední příspěvek, prosím, paní náměstkyně. Dámy a pánové, já bych vám za Ústřední vojenskou nemocnici chtěla uvést dva konkrétní příklady projektu zvyšování kvality námi poskytovaných služeb. Ve Střešovické nemocnici se bezpečím zabýváme mnoho let a každý rok typujeme oblasti a problematická místa pro to, abychom sformulovali nějaké projekty a dostáli vlastně těm už zmiňovaným bezpečnostním cílům. Jeden z našich nejúspěšnějších projektů je projekt evidence podání léčiv. My jsme v podstatě s pomocí IT technologie dosáhli té správné identifikace. Ten celý proces pak uvidíte přímo v provozu, ale velmi stručně. Sestra, když podává léky, se identifikuje naším interním čárovým kódem, který má každý zaměstnanec. Poté identifikuje pacienta sejmutím toho bezpečnostního náramku, toho interního kódu, který dostane pacient při příchodu do nemocnice. A před podáním každé dávky léčiva sejme ten interní kód i z té každé krabičky toho léku, který pacientovi podává. Takže to byl ten klíčový cíl zabránit vlastně záměně pacientů a záměně těch podávaných léčiv. Má další, tenhle ten projekt měl pro nás další benefity a to, že vlastně my dneska s pomocí těch IT technologií máme přehled o tom, jaké máme zásoby napříč celou nemocnicí. Na každém pracovišti jsou vlastně příruční sklady léčiv. Domnívám se, že jsme jedinou nemocnicí, která má přehled o tom, co se děje s léčivy vlastně poté, co jsou expedovány z té nemocniční lékárny. My díky tomuhletomu projektu jsme snížili skladové zásoby, interní skladové zásoby na polovinu. V době, kdy jsme začínali, tak jsme měli na skladech, příručních skladech nemocnice léky za 4 miliony korun a tím postupným tlakem a sledováním těch zásob se nám to podařilo srazit na
polovinu. Dalším tím benefitem je to, že přesouváme léky z jednoho pracoviště na druhé ve chvíli, kdy sestra nebo lékař nemá v ten daný okamžik, když přijde nový pacient, k dispozici lék. Sestry mají online přehled o všech příručních skladech v nemocnici a mohou si přesouvat léky z pracoviště na pracoviště. Takže šetříme finanční prostředky a my tímhletím způsobem šetříme téměř 300 tisíc korun měsíčně, což jsou nezanedbatelné finance během toho běžného roku. A taky nezanedbatelný benefit je to, že když Státní ústav pro kontrolu léčiv vysílá informace o stažení šarží jednotlivých léčiv z různých důvodů, tak my máme online okamžitě přehled o tom, kde ty jednotlivé šarže jsou a stahujeme je vlastně okamžitě z provozu. Takže tento projekt byl nejenom vstřícný a bezpečný pro pacienty, ale efektivní i pro hospodaření naší nemocnice a zkrátka víme v každý okamžik, kdy, co, kdo, komu podal. To je ten první projekt a druhý je vlastně v návaznosti na to, co pan náměstek Primula říkal o těch nekuřáckých nemocnicích. My jsme také nekuřáckou nemocnicí, jsme v rámci programu HPO zdravou nemocnicí a jedním z těch dalších kroků v tom letošním programu kvality bylo usilování o ten statut nekuřácké nemocnice. Není to tak jednoduché, není možné si napsat jenom na bránu nemocnice, že jsme nekuřácká nemocnice, proto jsme museli v souladu s těmi standardy, těmi mezinárodními standardy nekuřáckých nemocnic vytvořit jakýsi akční plán toho, že jednou budeme moct skutečně říct, ano, Ústřední vojenská nemocnice nemocnicí nekuřáckou, víte, že to je kontroverzní téma. Není možné říct, že ve chvíli schválení v legislativě, že v té reálné praxi, v tom reálném životě, to je hned zítra všechno vyřešené, není tomu tak ani v tom veřejném životě, ani tak ve zdravotnických zařízeních. Sestry v rámci toho vstupního ošetřovatelského vyšetření dělají s pacienty takzvanou krátkou intervenci. Pokud se jedná o nekuřáka, tak ho vlídně pochválíme, pokud se jedná o kuřáka, vlídně mu doporučíme a zdůrazňujeme, že kouření je opravdu škodí zdraví, to my máme zdravotnici jasně vyřešené, proto také ve zdravotnických zařízeních v té legislativě je absolutní zákaz kouření, ale já bych se chtěla pochlubit tím, že tam je taková výjimka v tom zákoně, že je dovoleno ve zdravotnickém zařízení kouřit na uzavřených psychiatrických odděleních a my jsme pro letošní rok, tedy ještě do tohoto plánu cesta k nekuřácké nemocnici, zahájili teďka v září projekt nekouření na psychiatrii. Daří se nám, nahrazujeme substitučně pacientům, kuřákům i na uzavřeném psychiatrickém oddělení a uvidíme, až budeme mít výsledky tedy za další období, tak se zcela jistě pochlubíme i ostatním uzavřeným psychiatrickým zařízením. A právě proto, že i mezi zdravotníky jsou kuřáci, vidíte, že v tom loňském roce jsme dělali takový rychlý průzkum a sester kouří víc než lékařů, takže i ten projekt je směřován na naše zaměstnance a doporučujeme jim odvykání kouření v adiktologické poradně. Já jsem velmi ráda, že k tomu můžeme využít i finanční prostředky dotační ministerstva zdravotnictví, které jsou v letošním roce právě věnované zaměstnancům a doufám, že budeme moci říct, až uzavřeme tenhle ten projekt, že jsme přesvědčili zase další kuřáky na té cestě ke zdraví. Děkuji za pozornost. Děkuji vám za váš příspěvek a nyní je prostor pro vaše individuální dotazy. Koupová zdravotnický deník, já bych se chtěla zeptat, jak dlouho u vás funguje ten projekt ohledně té identifikace léku a pacientů? V 2013 jsme začínali zavádět na jednotlivých pracovištích, takže vlastně letošní rok už to bude pátý rok. Děkuji.
a ten projekt a ta počáteční investice už je tedy návratná. Děkuji. Někdo další má dotaz? Prosím. Ta data vycházejí víceméně z celosvětových čísel a samozřejmě individuálně nejsou úplně exaktní data, protože to se sbírá v každé nemocnici spontánně, nicméně nějaká sumární data jsou a ta se příliš neodlišují od těch dat celosvětových, ale ono není ani tak podstatné, to konkrétní číslo, jestli je to 1 z 9 nebo jestli je to 1 z 11, ale podstatné je, že to číslo je poměrně veliké, to samozřejmě i na laickou veřejnost nepůsobí úplně dobře, ale to riziko samozřejmě v tom zdravotnickém zařízení nepochybně existuje a zejména my se snažíme skutečně soustředit na ta dvě opatření, o kterých jsem tady hovořil, která jsou samozřejmě nejčastější, to znamená prevence pádů a prevence dekubitů. Ty ostatní věci jsou zřídkavé, o to jsou sice závažnější, stalo se tady historicky, že došlo třeba k záměně při operaci ledviny nebo končetinové záměně. To jsou věci, které se stanou, jsou obrovsky masmedializovány, jsou obrovským průšvihem, tak říkajíc, ale jsou to věci, které jsou naprosto raritní, ty se stanou třeba 1 za 10, 1 za 15 let. Ale dekubity, to je každodenní chleba, proto my se snažíme skutečně nakupovat takové prostředky, aby je minimalizovali a ona ta dekubitární lůžka nebo antidekubitární lůžka jsou poměrně nákladná. To znamená, je to poměrně velká investice, na druhou stranu v některých případech, kdy ten pacient je chronicky ležící a nemůže se pohybovat a opravdu tam třeba nemůžeme provádět ty běžné úkony, jeho časté otáčení a podobně, aby nedošlo k dekubitu, tak tato lůžka jsou skutečně cestou. Takže těch opatření celá řada, ale chci říct, to číslo může vypadat alarmujícím způsobem, ale pro nás to je signál, abychom se té problematice skutečně věnovali a není podstatné, jestli to je 1 z 8 nebo 1 z 20. Děkuji vám. Ještě nějaký další dotaz, prosím. Já se ještě zeptám na ty náramky. Všechno umí, si u kolik nemocnic je už využívali třeba svůj takový náramky. Já si myslím, že toho využívá už dnes většina nemocnic, protože to je skutečně cesta, která je poměrně jednoduchá. Ty metody mohou být rozdílné, buď je to prostě klasický ten papírový náramek z tvrzeného papíru nebo z určité umělé hmoty. Na druhou stranu jsou zařízení, která už využívají i papír, náramek s čipem, kde je možno prostě skenovat různé informace, které si ten pacient sebou nese a možná bych požádal paní kolegyni Gutovou, aby řekla příklad tady z Ústřední vojenské nemocnice. Ty náramky, to jsou halířové položky, tam je důležité, aby byl dodržen ten postup. Když už pacient ten náramek má, tak před výkony, před odběrem krve, před podáním léku, před každým intervenčním výkonem, před úvodem do anestezie je povinností zdravotníka ověřit ty identifikační údaje na tom náramku a ve zdravotnické dokumentaci, aby vlastně došlo vůbec k tomu té vlastní kontrole. Já se zeptám, že to byla zdravotnické modely. Co se týče toho bezpečného podávání léků, jak moc to vlastně ovlivňuje rychlost při tom podávání léků? Kolik to stojí času navíc pro ten personál? Protože je to určitě... Budete mít možnost se zeptat přímo v provozu sester. Samozřejmě na tom začátku byl problém. Sestry nejsou jenom mladé, ty, které umí s těmi běžnými IT prostředky, s těmi čtečkami a fungovat. Nicméně jsme vysvětlovali sestrám, že tento postup považujeme za správný a i když je skutečně časově náročnější, tak ten benefit té prevence, té záměny je pro nás daleko vyšší než ta časová dotace. A skutečně i na pracovištích, kde těch léků se podává velké množství, není výjimkou, že pacient má 10 kombinace 10 léků,
tak už to pak vlastně i ta elektronizace zase urychlí, jo? Protože tam, kde se vlastně nepoužívají tahle ta metoda, tak sestra stejně musí ověřit z dokumentace název léku, sílu léku a zkontrolovat ji s tím, co lékař ordinovala, i to je časově náročné. Takže tady v tomhle systému, která vysvětlí, že odpadá ta povinnost nebo třeba té dvojí kontroly, nebo dvojí očí, nebo je taky se dělá? Za nás to dělá teda ten systém. Systém. Ano. A naprosto se 100% jistotou vlastně to, co lékař ordinuje, se online přetahuje do těch čteček. Sestry přesně vidí i ve čtečce, co v tu danou chvíli lékař ordinoval, nejenom sílu léku, přesný název léku, ale i ta čtečka upozorňuje na to, že by mohlo dojít k přidávkování, anebo že lék není ordinován. A když lékař naordinuje lék, který v systému není vůbec, nebo nemáte ho k dispozici, tak jste říkala, že ho vysuní nevyklíčit. Přesunout si jiného teď. A když teda není jako vůbec? Tak máme 24-hodinovou službu v lékárně a ta tedy promptně zajistí dodání léku. Jo, takže není potřeba psát jiný lék, prostě lékárna. Lékaři mají možnost napsat generickou záměnu léčiva a vlastně využít toho pozitivního lékového listu nemocnice. Léky, které jsou v rezervě v nemocnici, ve větším množství jsou samozřejmě antibiotika v antibiotickém depu. To možná jenom k tomu poznámku, samozřejmě může se stát, že je předepsán lék, který v tuto chvíli momentálně není. Potom ten lékař je požádán, aby změnil tu indikaci a napsal lék, který k dispozici je, protože zpravidla tam máme možnost použít prostě lék, který má podobný účinek. Já bych požádala kolegyni adiktoložku paní magistru naší, která se věnuje tomu programu, abyste řekla konkrétně. My jsme dostali na tenhle rok od Ministerstva zdravotnictví určitý finanční bonus a ten je jednak na náhradní nikotinovou terapii pro zaměstnance, kteří se do toho projektu odvykání kouření připojí na jeden měsíc trénovat v rámci té léčby a potom hodně nátisku různých edukačních materiálů, letáčků, které budou k dispozici po celé nemocnici. A budou edukovat pacientů ve všech ambulancích o tom, aby upozorňovali na rizika spojená s kouřením a jaká je možná pomoc. A jak je ten program úspěšný? Kolik procent se podaří odstranit kuřáků? To se nedá úplně takhle jednoduše říct, protože my vlastně skončujeme léčbu pacienta, který odvyká od kouření až po jednom roce od té doby, co přestane odvykat. Takže je to běh na dlouhou práci a ve chvíli, kdy jsme ten projekt vlastně do toho vyhlašovali na začátku. A kolik do toho projektu se přihlásilo zaměstnanců? V tuhle chvíli jsou to, nebo to úplně přesně spočítané to číslo, ale odhadem 20. Je to víc než moc, takže se máte z toho radost. Děkuji vám. Tak ještě nějaký dotaz z vaší strany? Pokud ne, tak děkuji všem přítomným a zúčastněným a pozval bych vás tedy na druhou část té tiskové konference, která proběhne přímo na pacientském pokoji, kde bude ukázka bezpečného podání léku. Dobrý den. Vlastně každý pacient je označen takovýmhle náramkem, na kterým je jeho vlastně čárový kód. Přes ten čárový kód si sestřičky načtou přes tu čtečku toho pacienta, kde se jim zobrazí vlastně veškeré léčiva, které ten pán užívá. A poté načtou krabičku a vlastně se podá pacientovi. Tím vlastně i že si vždycky načítají ten náramek, tak i vlastně si znovu ověřují totožnost pacienta, který dostává to. Zároveň vlastně mají i výstavnou dokumentaci, kde mají vlastně seznam těch léčiv, které pacient užívá, takže to ověření je dvojnásobné. A v případě, že by se náhodou sestřička přehmátla, vzala jinou krabičku jiného léčiva, tak v ten moment, kdy načítá ten čárový kód na tom léčivu, tak se jí na té čtečce zobrazí,
že to léčivo nemá ten daný pacient ordinované a jestli ho chce přesto podat. Takže ona vlastně, jí to upozorní ta čtečka na to, že ten lék není ordinovaný a nemůže ho tomu pacientovi podat.